Be strong. Takže dneska jsem si nabral tady tyhle úkoly spočívající, že budu provádět interakci s nějakým přístupovým místem, nějakým si terminálem datovým. Jsem v systému Sharur, psáno s Harur. A protože na většině základen se objevoval tenhle úkol a buď bylo do místem, kde to mám provést, je Pylos Yard anebo Sasila Colony, tak jsem si to všude nabral a říkal jsem si, že bych to jediným přistáním v každém z těch dvou míst vyřešil, takže jsem si koupil jsem si tohle blíž, tak jedeme tady. Koupil jsem si to, ten lunochod, nebo to vozítko na pohyb po planetě. A tady by to měl být na téhle planetě, podle mě. Teď nevím, jestli jsem na správné straně. Jo. A jsou blízko, ajajajajaj. Já to zkusím švihnout s tím, třeba mě to zabrzdí, ten automat. Slow down. Aha, tak asi, jo, už jsem se lekl, že bych to rozbil. Dobře. Trochu adrenalínu, takže tady nám to samo zpomalilo do nějaké už normální rychlosti pro přiblížení. To máme 3000 km, to je zase blbý, to budu cestovat dost dlouhou dobu. Přískok. Tak to takový krátkodobý. Se nám tady chladí nějaké to zařízení. Na ten hyperskok, jo, takže zkusíme zrychlit. Tak to bude celkem zajímavé. V popisku někde tam, když to zadávali, tak psali, ať si dám pozor, že to je ilegální činnost. Tady se mě rozsvítila ta Sasila kolony. Aha, že on to je na stejné planetě. 2000. Tady mě to zpomaluje asi i gravitace, že? A jak bych s tím měl blízko švihnout? To je v kráteru. No to bude celkem blbé. No to bude asi velký, on se to zdá. Jo, já jsem ve 200 kilometrech výšce. Je 500, 20 km za sekundu letím. No to nevím, jak tam budu se pohybovat v utajení teda. Mám varování. Asi sebou udeřím při tomhle sklonu. A nevím, tak mám ještě 40 km výšku, tak to by se nemuselo vadit. A tak. Glide engaged. Takže asi nám půjde teplota nahoru. Půjde. Takže jsme sestoupili z orbitu už teda asi do nějaké normální výšky, to je 20 km. No ten sklon teda to zkusím švihnout. Abych tohle vybral, že? Otázka je, jak blízko s tím můžu přiletět, aby mě jako nějak, tak, glide complete. Dobře. Tam je základna někde, jo? Tam teda nic nevidím.
Čili Berďo, to bude zajímavá mise. Teď otázka, kolik má dojezd to moje autíčko. Abych tam mohl dojet, že jo? V utajení a přestrojení. Ty jo, to bude teda zajímavý. 15 kilometrů. Takže bych tam nějak viděl silně slunko teda. Nebo to není slunko, to je nějaký šarůr jedna. Ale deset kilometrů poskočíme. Jo, dobře. Kilometr a půl výška. Jo, to je takhle schovaný, ty brďo. Zpomalíme. 4 kilometry, 3 kilometry. Aby mě nezestřelil někdo. Dva kilometry. Ej. Dobře. To jsem dělal asi něco špatně. Co to bylo? Něco se jim nelíbilo. Aha, moment, jo, tak počkat, moment. Tak tady by to mohlo stačit. Tady mě psali, že jsem něco udělal, že jsem teďka výše vyjel, že jo, z nějaké zakázané zóny. Jsem se chtěl dát na útěk, aby mě nezestřelili. Takže teď se podíváme v klidu. Takže tady mě nějak hlásili, že to jsou kopce, ty brďo. Město, tak já bych s tím mohl tady někde přistát možná. Tady na té rovince třeba. Aj. Tak jo, dobře, no, tak jo. Tak musíme někam dál, já nevím kolik, kdy mě to píše. Tak se dostaneme tady třeba někde. Tady je taková placka. Dobře, tak, tady můžeme někde zpomalit a přistát, tady na té rovince. Tak, dáme klesání. Kolik jsou výška? 56, 55, 40, 30. Musím si to moc rozbít. Buch. Jo, já nemám landing gear, že? Tak, korekce. No, výborně. A jo, já jsem asi ještě, jo, já jsem ve 2 metrech, tak počkat. Tady jsme to srovnali. Ha, dobrý, tak přistání se podařilo. Teď potřebuju autíčko. To máme někde tady. Autíčko. Detaily. Ne, to jsou teda pěkné detaily. Terénní vozidlo lehké na všechny povrchy, na prozkoumání planety, vybaven věží a nějakou zbraní. No, kolik to má dojezd, nevíme, takže deploy, to je, ať mě pustí ven. Cože? Já tady kola. Cože? Mě to
pořád něco varuje, nevím co. Dobře, nejedeme. Proč nejedu dopředu? Tak počkat, plyn? Ne. R, F, ne. Ne. Co to bylo? Kv. Couvám, aha. A hrabu, tak ne. Tak E. E. E, jedu. To město bylo někde tam, že? Tady není mapa někde, je. 2,5 kilometru, lok, destination. Tady je na druhou stranu. Tu jo. Ježiš, tady to vypadá perfektně. Lodička moje pěkná, Cobra MK3. Tu jo. To tady vyhrává moje loď, jo. To jsem si vybral dobrou loď. Ty v brďo. Čekaj, jak se s tím blbě nějak. Takhle jsem se chtěl podívat na loď. Ne. Ty obrazovky jsou otravné. Ty jo, dobře jsem přistál. Asi. A teď tady někde skočím dolů. Tady máme Pylos. Teď to byl pěkný sešup, teda aspoň pohledem z lodi, takže to v reálu bude asi ještě horší. 2,4 km. To jo. To bude chvíli trvat. Takže já to asi tady normálně střihnu někde, no. Orientační strany tady nejsou asi. 61, jo, tady jo. Počkat, 61. Jsme přijeli tady odsud a tady jsou stopy vidět. To jsem si říkal, jak to mají udělaný. Jak budu hledat tu loď při cestě nazpátek. Takže musím jet na 263 přibližně stupňů. 43. Tady jsem byl. Tady máme, jsem se otáčel. Jo, takže no, snad to najdu. Snad to najdu, kde mám loď teda, ale to budeme řešit až potom. Pylos Yard. To je dvorek společnosti Pylos. Tady se vyrábí ty vynikající jogurty, co prodávají v Lidlu. A proto jsem k nám vozí tak ve velkým, protože je to strašná dálka. By se to při menším množství nevyplatilo. Moment, mě tady svítí už to, že bych to pustil. Ne? Jo? Počkat, já jsem něco skenoval. Že by to bylo tak jednoduchý? Ne, ne. Že bych jedním naskenováním splnil 20 misí. Aha, jenom jednu. Počkat. Ale Pylos mám tady další. Já bych chtěl splnit i další. To je co, tady ten stín?
To se mně teda vůbec nelíbí. A jo, ono zapadá sluníčko. Jsem se teda pěkně lekl. Fuj, fuj. To je takový zvláštní pocit, tady se tady pohybuju jak šašek teďka. A co ono? A zase mě to blíká. Teď nevím, jak se přidává ten plyn. Takhle. A ta link neblíká. Proč? Out of range, dobře. Metrů. Proč to blíká, ale neskénuje? To je zvláštní teda. Complete? Není to complete. No a já asi dávat nebudu, že jo, to bych střílel. No tak moje... Moje myšlenka tady asi jako... nebude fungovat. You can only choose one. A jo, to ne, to je odměna. Ty brďo, proč to nejde? Complete. Máme za sebou turec se zbraněma. Já se podívám. Public mission. Jak se to ovládá na to vozidlo? Combat mode. Je, počkat, pozor. Takže tam je nějaká přestávka asi nutná. Nebo já na to musím najít úplně přesně. To je divný. Ne, ty to nic nedělá. To musím asi počkat. Takže mám 8x skenovaný stejný místo, ten data hub. A je tam prodleva 2 minuty, něco kolem. Lépe se to dělá tady z té věže. V prvním případě jsem to oskenoval sice tady z toho vnitřku té buginy, ale to byla asi náhoda, protože pak jsem to zkoušel takhle, ale tam je potřeba ten zaměřovač mít přesně na to místo, které chceme skenovat. A podívám se na ty úkoly, to máme pěkně všechno updated a předpokládám, že ten zbytek bude sasila kolony. Jo, tak. Teď už teda jenom jednu věc. Pustíme si světla, třeba nás nezežerou. To byl takový klid. A pojedeme po stopách nazpátek. To je jenom jedna stopa teda. Jsem říkal nějaký 243.
Azimut. Aha. Tak ty stopy dlouho nikam nevedly. Nebo teda dlouho nevedly a teď už teda nejsou nikde. Světla svítí, to je hezké. Ale jak já najdu tu loď? To je kličku jak pitomec, takhle ztratím směr určitě. No, už jsme daleko. Už jsme daleko. Tak halt, to ne. To ne, to takhle chaoticky nejde. To ne, taky ne, taky ne, taky ne. Kontakt, že bych zavolal lodí, halo, halo, kde seš? To je nějaký nedořešený, tady něco svítí. To je co? A to je, jo, to je dobrý. Multicrew. Jo, takhle, tak dobře, to ne. STRV. SRV. No, dobře, no, jako a co? Je. Recall ship. Jo, takhle. To ona mě přiletí tady na pomoc. Nebo odletí. Ne, on tady přistává někde. Tak dobře. Tak to je dobrý. Hlavně by tady našel místo někde, kde přistát, že jo, takže. Tak to je dobré, to už jsem se trošku pobál. Tak jo, tak já myslím, že tu misi můžeme to celkem uzavřít, že se to podařilo, ten můj plán, udělat jich naraz hodně. Ještě se tady někde dokážu do té lodi najet a odletět a pak to předání, to už asi není tak důležité. Zpomalit, zpomalit. Ty brďo, já tam mám loď takovou vesmírnou. Se mám. Tak, nějak, zpomalíme. Zpomalíme. Co dál? Skarab. Ježíš Mari. Dobře. Jo, taky dobrý. Tak to. Já jsem si spletl asi tlačítko, nebo já už jsem se očima díval. Já jsem se očima díval, že tam bylo někde jako nalodit, ne, že? Tak znova. Já zkusím souvnout. Třeba přistane na stejném místě. To asi ne, že? Ale
Chvíle napětí. Loď všudu. Tam něco svítí zeleně, to je ono. To je asi někde pěkně daleko, ne? No, tak taková chvilková nepozornost, a tak jsme si přivolali loď po druhé. Doufám teda. Ale to je divný, že to je tak daleko. To mě asi chce vytrestat jako ten automat, že jsem špatně zmáčkl tlačítko nebo co. Ty jo, to jsem si teda zasloužil pěknou projížďku, takže opakování. Zpomalit. Stoj. Tak. Dismiss ship. Aha. Ještě kousek. Ne. Board ship. Tak jo, tak je to za námi, tady ten nervák. Dobré, tak to odstartování už tady snad nějak zvládnu. R. Dobře. 6 metrů se zvedám. Landy. Tak, vypli jsme. Přidáme. Jo, tak jo, takže to je všechno a zase u nějaké šílené mise se třeba přihlásím.